Já to mám asi z ruky, ty vole. Nám řekně jenom koncept toho záběru. Počkej, to bude koncept. Já mám to tady s tím notiskem jako objednávku. Hej, asi jo, asi jo. Řekni mi ten nápad. Počkej, S, unwanted S, tohle bude pro dětičky. The finger is just there. And you be my main girl. Main girl for a main man, huh? So now I will be the, not only the main man, but the happiest main man of them all. The first, you have to say yes. Hello, yes. So, can I assume the direct control? Oh,